Takže párek lidí, zdravím vás Pegas. Zdravím vás u prvního dílu z Minecraft série číslo 1, dílu číslo 1, videa na našem channelu číslo 1. Takže v roce pojmenuje Pegas Games 01, Minecraft, ono z čestku, tu zapínat nebudem. Default of on survival dáme, seed žádný nastavovat nebudem, uvidíme co nám to vyhodí. Jinak dneska mám docela dost elánu, takže jsem zvědavý. My jsme se takhle někde objevili v nějakém lese. Tady sníh. Tady je takový rybník. Tady. Mám myslím, že nastavený peaceful. Ne, normál, dobrý. Sunday music. Trošku, je to docela příjemný, ta hudba trošku. Far. Můžeme dát takhle. Ne. OK. Taky. Já nebudu plagy. Vidíme. No, možná to trošku snížím, ono sice nejsou lagy. Ale mě tady trošku podne, jo, tady něco jiného. No, tady jak poušť koukám. Tady je to pěkný. No, takže se pustíme do dřeva. Minecraft hraju samozřejmě na verzi 1.4.2. Tak. Hraju bez texture packů. Se Minecraft líbí hodně. Můžu ho když tak v dalším díle ukázat texture pack. Tady se jmenuje Faithful, je to vlastně, základ Minecraftu je 16x16 a tohle je vlastně 32x32, to znamená, že ten Minecraft vypadá trošku jakoby líp, jako kdybyste měli normální obraz a dali jste si ho do HDčka. Vypadá to trošku líp, možná tu hudbu trošku stěším. Takže. Ještě. Co bych chtěl říct, ještě tak nějaký informace ohledně channelu. Budu točit určitě spoustu videí, doufám, že se budou líbit, zajímat. Doufám, že vy budete mě podporovat v tom, abych dál točil nějaký videa. Protože mě to baví samozřejmě. Budu tam chtít točit, teda mám tam ten Minecraft, že jo, ten je hlavní pak Technic Launcher, takže tam zkusíme Lego box, zkusíme Technic, pak zkusíme Techit, zkusíme Vanilu, i když ta prej nic moc. Zkusíme tam všechno, co tam je prakticky. Samozřejmě nejvíce zaměříme na Tactic a na Technic Pack a na Jogbox. Jogbox budu hrát asi multiplayer s kamarádem, Techit asi taky. Takže bude větší zábava, že nás bude víc. Tak, jinak mám tady nastavený mod Race Minimap, ale já ji mám vypnutou, protože do Minecraftu čistýho se to prostě nehodí. Jo. Protože prostě se to nehodí. Třeba a ještě si vlastně můžeme udělat i ty, si rovnou můžeme udělat i ten krumpáč vlastně. Ne. Tak, tak. Já si krumpáč dám ale na jedničku. Tak. Tak. Tady můžeme ještě si sekat tu břízku. Na tom channelu, to jsem ještě nedopověděl, budou budou tam videa, herní videa, budou tam z her Call of Duty Modern Warfare, Call of Duty Modern Warfare 2, Call of Duty Modern Warfare 3, doufám, že se tam všechno budu časem dávat, Call of Duty Black Ops, možná koupím Call of Duty Black Ops 2, takže ty bych možná hrál taky, potom tam bude
Dragon Age určitě. Přemýšlel jsem trošku na Vovku, na Lolku, protože to jsou taky zajímavé věci. Pak ještě zajímavá věc, třeba co jsem koukal u Pedra, že se to docela usvědčila, byl hra Spore. Takže o tom přemýšlím taky, abych to natočil. Protože tu hru má samozřejmě taky, to je docela dost povedená hra, ale ne, nevím, jestli je zábavný se na to koukat, ale fakt je ten, že ty výtvory té hry jsou pěkný. No a to je asi tak všechno, jakože tak jako co budu na začátku točit. Tady dosekáme tenhle strom a to bude myslím stačit, pak se půjdeme pustit na nějaký ty stromy. Samozřejmě jak se stane nějak, jak udělá nějaký prelevis, tak já ho samozřejmě natočím, vysvětlím vám ho, co je v něm novýho. Jo. To je z ní buď myší nebo dvojkou prostě. Takový divný, matený. Je, proč to sekám dřeva. Možná jestli mám nějaký chyby v mikrofonu, tak mi to napište, nebo mi to řekněte, nebo já to uslyším. Takže za to se teda napředu omlouvám. Do pytle. Dřeva máme dost. Krajina se mi tady docela líbí, ono tohle to nějak popadá, doufám. Ty začátky v Minecraftu jsou vždycky takový, jakože nezábavný, že jo. Všichni tady je jabko. No, to pozbíráme. Tak, zabijem tady tu chickenu. Jsem tě nebyl tam sekerou. Prostě si zabijem na maso. Je, ježiš, lak. Dobrý. Kde je další prasátko, pojď se mi. Tady. To prasu vůbec neviděl, já jsem běžel zatím. Klikání, co? To vám to musí úplně to bušit v uších. Když to posloucháte. Hele. Já ti dám jídlo, počkej. Ale nemám slámu. Ovečky! Musíme najít ovce. Ovečky, podívejme tady nahoru. Tady je poušta, já si těžko nějaký ovce budou, že jo? Ovečky, ovečky! Ovečky, pojďte sem. Jsou prasátka, že jo, tamhle to. Takže, to nejsou ovečky. Ty brďo, tady je krásný. A tam se mi zahlí něco bílého, buď to byl sníh, anebo to byla ovečka. To byla asi sníh. Jako prasátek je tady hodně, jo, ale teda ovce tady žádná není nikde. A to teda jako se mi moc nehodí. Jako dobrý, nesmím zabloudit. A já potřebuji prostě vlnu, víte co? Ne. Tak ovce nikde. Tak třeba ji ještě nějakou najdem, protože aby se docela hodila, nechci noc jako nějak přečkávat ve tmě. Zatne. Nebo si uděláme když tak dřevěný uhlí a přežijem to jakože tím, že budem dechat. Tady je důl. Pěkně, tak já tam půjdu ještě k tomu. Co si mohl vlastně, když jich tady tolik udělat, no už co? A to je jedno. Vím, kde jsou, takže jsem na ně potom vlítem. Ježíš, my už máme tak slabý hunger bar, jo. To je z toho, že jsme běhali. Jo, tady je ten bambus, co jsme tady měli předtím na začátku. Tak, tady jsou ty dýně. Zase lak. Tady jsou prasátka. Tak. Ahoj, vlku. Ahoj. Tak.
No mě teda jako napadnou lepší věci, protože tu kraftku si vezmu s sebou. Zapamatujeme si. Kde jsme byli? Samozřejmě můžeme použít respiny map. Tady někde ne. Tady ne. Kde to bylo? Tak to bylo tady, ne? Jo. Jau. Já, creeper. Zemři. Tak to jsem přesně nechtěl. Zabíjet zombíka tyčkou. Mazec. Máme z toho surový maso. Netopíre, co ty tady děláš? Díkej. Další netopír. Jež, to je hrozný, jo. A dej ho cať. No. Takže vezmeme si tu pickaxku. Tady něco natěžit. Kouknu. Dřeva. Ty si postavíme na kraftku, protože ono se zbývá. Tak to tady přespíme. Nebudem to teda přespávat, jo? Protože nemáme čím to přespat. Parádní. Cobblestone. Máme furnejsku. Wow. Yes. Mg. Tak. Jdeme tam ten chicken, ne? Pak tam hodíme ty prasečí věci. A vykraftíme si ty... Ne, to musíme s nich udělat uhlí. No. Teď to někam pokračuje. Pokračuje. Houby vidět. Jo. Najíme se otráveným jídlem zombíků. Krásně smrdím. Taky myslím, že mám hlad. Hunger. No. A to pír mi tady furt lejtá, tyjo, to vůbec nevím. Jídlo máme hotový. Tak. Teďka tady uděláme. Je to uhlí. Dřevěný. To vůbec nevadí, protože je dřevěný. To uhlí. Vezmeme se. Koukneme, co tady je. Tady teda fakt nic není. Mě teda trošku mrzí. Nevím ani kolik je topná síla. To si fakt netipnu. Ale tohle se rozbijem. No ahoj, prasátko. Ahoj. Tak počkat, si vezmeme. Všechno. Přemístíme si to tamhle. To tady prostě tolik jako nelavískuje, když je to tady. Tak. Tady. Craft dáme sem. Sem. Tu furnejsku. No tady na ní máme úplně úžasný růžek, to je normálně jak v moderně zařízený kuchyni tady. Radši je to v Minecraftu. To nebude stačit. Všechno. To píre mi tě líto, ale prostě... Bohužel.
Vím, že asi není úplně vhodný tě zabíjet, ale prostě mě to nedělá dobře ani nic jiného. Dá se svítit. No, že rovnou vyměníme. Vidíte, že jsme si teda už akorát rovnou mohli udělat to. Co? Lopatu. Tady půjdeme kouknout jenom rychle na ničem. Tak po něčem zajímavějším. To je rozdíl, tyjo, dřevo a kámen. To je rozdíl. Děláme jako i mini důle. No. Doufám, možná, že narazíme na uhlí. Jinak mám pro vás dva dotazy, prostě já prostě nejsem nějaký úplný totální počítačový znalec, to znamená, že se v počítačích úplně nevyznám. A potřeboval bych vědět, že jestli to vidíte, tak já když zmáčknu myš a mačkám ji hodně za sebou, tak vlastně ona se mi zobrazuje na tom křížku Minecraftu. To bych chtěl vědět, jestli se toho dá nějak zbavit, takže jestli to někdo víte, tak mi napište do skránky, anebo mi napište na Gmail, který budu mít, na e-mail, který bude dole pod videem. Takže to bych si dost vážil, protože já tomu opravdu nerozumím, proč mi to tohle dělá. Takže bych si cenil určitě každý pomoci. A potom ještě jedna věc, co je s frapsem, mě prostě fraps, to teďka mám teda rozdílení do 4 GB, aby se mi to stříhalo po 4 GB, ale prostě 20 minutový video má zhruba prostě nějakých 9 GB a neví, chtěl bych se vás zeptat, jestli se ta velikost toho videa nedá nějak zmenšit, protože ono je to docela nepraktický. Tak já si jdu pro to papání. Zůstalo. Ještě uděláme takhle mor dřeva. Máme víc. Uděláme si za chvíli meč, protože půjdeme na potvory. Slyším někde spidera, ale doufám, že ho jenom slyším. To je někde blízko asi, tady bude někde nějaká jeskyně nebo nic. A nebo je nahoře. To je hnusný zvuk. Takže jestli někdo víte, jak zmenšit velikost videa od frapsu, tak prosím vás napište. Tady už jsme zase na hlíně. To je hnusný zvuk, co? Strašně hnusný. Tak. On bouchnul. On bouchnul. To je, když já prostě nechci, aby bouchnul, tak on zrovna bouchne. Takže, co jsem říkal, že sem dáme ty goldy, ne? Jo. Já teď vůbec nevím, jestli je mezi tím nějaký rozdíl tepla. Tepelný rozdíl. Jakože kolik toho vytopí. Ale to nás tolik nezajímá.
Tady uděláme jenom ten stone pickaxe, protože třeba by se mi hodila láva. Jsem viděl ty... Jo, tamhle. Dejte exp, to je docela příjemný. Jako ze zlata, když má spadne nějaký exp, tak je to taky pěkný. Necháme dokopat tenhle krumpáč. Dokopem tohle a tam to železo, co tam bylo. Ukončíme první díl. Tohle. Tady toho je docela dost. Tady už nic. Tady tak už nic. Tak i tak příjemná. Příjemná věc. Ale tam je toho víc. Ještě. Hezky. Ještě víc. Dobrý. Tak kolik jsme dostali? Hle. 6 iron ourů. Z něčeho, na co jsme, čeho jsme si tady málem nevšimli. Pěkný, ne? To je dřevěný uhlí, kdybyste někdo nevěděli. Jinak hledám nějakého dobrýho craftera, který točí taky let's play na YouTube, že bychom spolu, jestli bys nechtěl třeba natočit nějaký video dohromady, protože mě ty mplp docela jako multiplayer let's play docela baví. Koho by nebavili, taky, když se to dělá hodně lidech. Takže. A mě nesmíme zabudit, prostě. Já ji vezmu. A postavím ji tady. Jo, už bych si měla jako udělat nějaký kožený brnění aspoň, nebo železný. Tak. Dáme jednu tady. Tak vezmeme. Vždycky to dávám takhle na zem. Teďka jsem to... Další železo. Mhm. Protože ono potom víte, kudy jste přišli. Kudy jdete dovnitř, kudy jdete ven. Ale tato místnost bude možná chtít chytit. Trošku víc. Ahoj. Tak. Takže jo, tady takový kolečko. No. No, teď zabijem tohle nosáčka. No, pozbíráme tohle. A nebudu z prvního dílu nic dělat off-screenu, protože to by mohlo vypadat blbě prostě, takže to tady nechám tak, jak to tady je. Teď nám tu čestku, do té čestky hodíme teda. Takhle, takhle. Máme tady teda 34 uhlí, 1 uhlí, 8 ironů, stony, dřeva je tady dost, bone arrow taky. Tohle zatím dopotřebujeme, tohle nepotřebujeme, ale to si dáme sem. No, takže... Já myslím, že dnešní díl je docela úspěšný. Takže pokud se video líbilo, dejte like, dejte odběr
a čekejte na další video, já se na vás těším, takže u dalšího videa, párek.